Tomáši, jaký jsou rozjezdy po těchto reprezentačních přestávkách? Je to takový, že člověk neví, co čekat? Jo, tak všichni v těch pauzách trénují, takže mají plno sil potom a ty zápasy jsou těžký. Takže my jsme rádi, že jsme potrénovali dobře a že jsme to trošku zúročili dneska. Byla tam třeba malinko nervozita, protože řekněme, že začínáte s dvěma klíčovými soupeřema, dneska Litvínov, potom Vary, to jsou vlastně týmy, které jsou kolem vás. Já si nemyslím, že koukáme nějak na soupeře, my musíme vyhrávat s každým soupeřem, ale vždycky po té pauze, když dlouho nehrajete, tak ty puky odskakují ze začátku a říkám, jsme rádi, že pak jsme dali ten první gol, kterým jsme se uklidnili a že jsme to zvládli do konce. Ta první třetina byla vůbec z vaší strany hodně dobrá, že jo? No, tak řekl bych, že začátek moc dobrý nebyl. Tam Litvínov měl velký tlak, kdy nám mohli dát jeden, dva góly a mohlo se to vyvíjet úplně jinak, ale říkám, po prvním gólu jsme se uklidnili, pak jsme dali druhý a už se hrálo líp. Co to trestný střílení? Měli jste trošinku obavu, že by se to mohlo zhoupnout, jako že se to trošinku zhouplo? Jo, tak bylo to úplně zbytečný. V naší přesilovce tam se stala chyba a mohli jsme stále vést 3-0 a mít přesilovku. Bohužel to bylo 3-1 a trošku jsme dostali Litvínov na koně, takže byla to škoda. Když pak Litvínov snížil na rozdíl jednoho gólu, tak co prolétlo na střídačce? Jak dlouho jste si říkali, že těch 7 minut bude dlouhých? No tak věděli jsme, že to bude dlouhých, ale furt jsme vedli o jeden gól a my jsme se hlavně potřebovali trošku uklidnit, protože jsme s nimi začali hrát hokej nahoru dolů a my jsme to nepotřebovali, protože jsme vedli a jsem rád, že pak jsme dali ještě čtvrtý gól a už se to uklidnilo trošku. Dá se říct, že jste prokázali nějakou jakoby psychickou odolnost, hlavně na konci? No tak psychickou odolnost, no, tak hlavně byla by škoda z 3-0 to vyrovnat na 3-3 a ještě skoro prohrát nebo ztratit nějaký body a říkám, jsme rádi, že to tak nedopadlo. A vy osobně dneska dva góly, zase pojedete na vlně, takže v pátek další dva. Jo, tak bylo by to hezký, ale je to hodně o spoluhráčích, samozřejmě dneska kluci mladí se mnou hráli výborně a prostě to tam padlo a je jedno, komu to tam padne, hlavně, že se vyhrál. To je moje poslední otázka, ta souhra v té čtvrté formaci, vyhovuje vám to takhle, máte na křídlech najednou někoho jiného, mladšího? Jo, tak to ne, že to nějak poskládali, nemyslím si, že když jsme napsaný čtvrtý na papíře, takže ztrácíme nějak na ice timeu, myslím si, že hrajeme všichni nějak tak podobně a jako já jsem s ním velice spokojený. Děkuju.